kloubit péči o rodinu s vlastním povoláním, smět přistoupit k volebním urnám nebo být dokonce sami zvoleny. O tom se ženám ještě na přelomu 19. a 20. století ani nesnilo. Díky Františce Plamínkové se tato situace změnila. A to je jen část toho, o co se významná senátorka zasloužila. Dokonce napsala otevřený dopis Adolfu Hitlerovi, kde se postavila za svobodu Československa. Svou statečnost však zaplatila cenou nejvyšší. Františka se narodila 5. února 1875 v Praze do rodiny obuvnického mistra. Byla nejmladší ze tří sester. Už jako malá se toužila stát učitelkou a proto zamířila rovnou na tehdejší státní učitelský ústav. Musela však přinést velkou oběť. Tehdejší zákony totiž nařizovaly, že učitelské povolání mohou ženy vykonávat jen v celibátu. bátu. Tedy žádný manžel, žádné děti. A tak Plamínková zrušila své zasnoubení se studentem medicíny, neboť nechtěla být jen paní doktorovou a přihlížet, jak její manžel buduje kariéru a ona se musí vzdát svého snu. Ani později se neprovdala, protože se nenašel muž, který by s jejím temperamentem dokázal držet krok. Přitom oni zájem díky jejím půvabům byl. Její někdejší snoubenec, její osud a zároveň jakési prokletí Výstižně popsal. To je právě tvá tragika, že chceš na muže působit duchovně a přitahuješ je fyzickým zjevem. K tomu, aby se celkově zajímala o postavení žen ve společnosti, ji pak motivovala ještě jedna příhoda. Jednou totiž pozorovala skupinu podnapilých mužů, kteří se hrubě chovali ke svým manželkám a nemohla to dostat z hlavy ženy musely poslouchat doma ovšem rozhodoval jejich muž a při rozvodu děti náležely otci. Už tehdy Františka vnímala, že se to musí změnit. Plamínková první léta učila na odborných školách v táboře a Soběslavi. Pak se vrátila do Prahy a vyučovala na dívčí škole na Letné. Do toho se však také angažovala v ženských spolcích. Nejprve to bylo v pražském spolku učitelek, kde bojovala za zrušení celibátu pro toto povolání argumentovala, že společnost by neměla inteligentním ženám zakazovat plození potomků, ale naopak je od nich vyžadovat. Když byl roku 1903 založen ženský klub Český, zasedala tehdy 28-letá Plamínková v jeho nejužším vedení. O dva roky později pak iniciovala založení výboru pro volební právo žen. Prostřednictvím něhož později upozornila, že volební řád do tehdejšího sněmu království Českého nevylučuje ženy z práva volit ani být voleny. V roce 1912 se jí tak podařilo prosadit zvolení Božiny Vykové Kunětické za poslankyni. Na sklonku první světové války vstoupila do Národně socialistické strany a brzy se stala členkou jejího předsednictva. S velkým nadšením přivítala vznik samostatné republiky v roce 1918 a měla o to větší radost, že u ministra školství dosáhla zrušení celibátu pro učitelky. V roce 1920 bylo i díky jejímu velikému úsilí v Československé ústavě zakotveno, že jsou ženy politicky, sociálně a kulturně na stejné úrovni jako muži a náleží jim volební právo. Ke konci roku 1924 Františka opustila školství a odešla do předčasné penze. Udělala to proto, aby se mohla plně věnovat politice. Předtím, v dubnu 1923, založila ženskou národní radu a poté v listopadu 1925 se stala senátorkou. Jezdila na kongresy po celém světě a dokonce byla zvolena ve Washingtonu místo předsedkyní Mezinárodní rady žen. Jako senátorka vykonávala tuto funkci až do zrušení senátu v roce 1939. Současně jako hlava českého ženského hnutí hodně publikovala. Byla dlouholetou přítelkyní prezidenta Masaryka a jeho rodiny. Mnoho lidí soudí, že jsem vyšla z Masaryka. Ne, Nevyšla jsem z Masaryka. Vyšla jsem jaksi ze sebe, ale vycházejíc ze sebe, sešla jsem se s Masarykem. Vysvětlila Plamínková, která se snažila prezidenta přesvědčit, aby byla do ministerské nebo do velvyslanecké funkce jmenována žena. Jenže to Masaryk odmítl s odůvodněním, že nevidí osobnost, která by tuto funkci mohla zastávat. Roku 1931 byla Plamínková jmenována alespoň delegátkou při společnosti národů v Ženevě. Jako první vyslovila tezi, že stát má vytvořit podmínky, aby žena mohla povolání skloubit s rodinou a to za podpory manžela, mateřských škol, pomocnic v domácnosti a technických pomůcek do kuchyně. Díky ní byly v Praze také postaveny ženské domovy a dům ženského klubu Českého. Stala se vzorem pro mnohé, obdivovala ji i Masarykova dcera Alice. Krásná byla na pohled, tvář pravidelná, životná, v záplavě hnědých vlasů, oko zářící. Rozumná, praktická, dobrého srdce. Zanechala po sobě dílo jedinečné. Česká a slovenská žena byly svobodny a rovny ve všem svým mužům, bratřím, synům. Ale že dovedla vykonat tak mnoho, plynulo z její zbožné víry v lidskou důstojnost ženy řekla o ní Masaryková. V září 1938 se Plamínková rozhodla napsat otevřený dopis Adolfu Hitlerovi. Nebála se ozvat po jeho projevu v Nodimberku na sezdu sudeto německé strany. Führer totiž ostře zautočil proti Československu a prezidentu Benešovi, kterého obvinil z ubližování německým občanům a ze zbrojení. Plamínková se Beneše jako jediná zastala. Jako poctivá demokratka považuji za svou lidskou povinnost napsat vám, pane říšský kancléři, protože jsem pevně přesvědčena, že i proti vojenské převaze pravda zvítězí. Stálo mimo jiné v dopise. Ten si ale z největší pravděpodobností stal osudným. Již den vypuknutí druhé světové války 1. září 1939 byla zatčena a šest týdnů vězněna. Jelikož byla po propuštění pod dohledem gestapa pověřila organizací ilegální činnosti Ženské národní rady svoji přítelkyni Miladu Horákovou. Dva týdny po atentátu na Heidricha gestapo Plamínkovou zatklo po druhé a převezli ji do Terezína. Říká se, že ji vůbec nevyslýchali a po pár dnech ji poslali před popravčí četu. Františka byla zastřelena na střelnici v Kobylisích 30. června 1942. Její spopelněné ostatky nacisté nasypali do hromadného hrobu. Její památku se později snažil vymazat i komunistický režim. Ulici na Pražské letné, která po válce nesla její jméno, přejmenovali. Dnes má Plamínková svoji ulici v Praze na Pankráci a za to, co pro české ženy a český národ udělala, zůstává navždy v naší paměti.